je to tady. Ano, vyrážíme do Španělska. Tady pomeranče u cesty. A celoročně vyšmíhanej Beďa. Je to únor. Kurva, já tě nechci vidět v červnu. Tak, Dave říkal, že prejdeme tamhle nahoru. No, lána by se já nechal doma. Že nás tam vyveze. 23 km prej. Nahoru. Tak. Jsme se vyškrábali nahoru. Ještě kousček. A už to bude dolů. Carbera. Já mám takové tyto chyzdy vysoké. Naštěstí to mě padal. Je to démon! Půl 123, 225 teď. 200 páďo. 159. Tak, ještě pořád nejsme na vrcholu. A už se to blíží. 20% stoupání. Ale ten výhled. Skoro jak na Transalpu. No tak to už tam nejdu v Tatrách. A hezky dolů, to co jsme si vyjeli. A Dave už jde. Zamávej. Zamávej.
hezky pomeranče u cesty. A jak všude samý sad. Citróny, mandarinky, pomeranče. Peťa je unešený z pomerančů. Určitě. Tak i troška historie. A jak víš, že má za... Může jet? Nevím, není. No? Tady je to pěkný. Marina El Portet. Co to je v majáku? Ne. To je fakt samo někam jezdí. Na posled. Ještě zítra na celá pohledu. Tak máme poslední stoupání. Hupek a budem doma. Ano, a závodníci dojíždí do finiše, máváme. Máme odměnu. Beďa. Tak je to tady, 122 km já mám. 125. Třeba půl litru vody, chceme vypít. A opět vyrážíme na švih. Tak Borec na handbajku, 42 rychlost. To je pecka, to je Borec. Výškových 9 stupňů. Snad ještě bude nějaká cedulka. A tak to je dobrý, ne? Do kopce dobrý. Jo. A spolu držím vaty. Tak a už to jde nahoru kresně, 140. Tam jsme jeli po té cestě, říká Dave. Vezou nám pomeranče. Potřebujeme to štupat z marketu. Ty vole, to je kosačka. 4. Tak, náš oblíbený flapjack. Tak dneska jdeš na Snickers, jo? Mm-hmm.
dáme volku, ještě pojďme za kusek. A na zítřek si uděláme ten, na zítřek nákyp, na, po dojezdu, ne? Další den, další jízda. Je, já se zapojím tu cestu, vole. Já taky ne, vole. Vždycky nastavíme. Radary. Vždycky jde pod pás lidí. Každý je kudy na nic nebude. Vždycky budu z toho baráku. Vždycky ano. Musíš teďka vypnout, podle mě. Ne, to se chytne. Další slunečný den. A říkám, další slunečný den, ale máme lehce vítr, no. Skupině. Ale úplně cizí. Traser říká, že tamhle musíme přejet tenhle kopeček. Tak máme co dělat, že jo? Ještě dva bude to dobrý. Ještě dva bude to dobrý, říká Beďa. Ten má vyložení radost. Celá za chvilku budeme jít 40 km za 2 hodinky. No 40-18. 39,0. Další profíci. Na svačinku. A Dave už vyhazuje boty. Nám chybí jenom 80 km do cíle. To je v pohodě. A máme to dneska i s muzikou. Pane Bedřichu, jak se cítíte? No, už mi bylo líp. Dobrý. Na čerstvém vzduchu, jak se říct. A na sluníčku, že? No. Ukrajujeme další kilometry pohoří. Na to bude poslední stoupání.
hřebedi. Naivko. Tak ještě 500 metrů. Houpavých nějakých. Ještě 600 výškových houpavých metrů. Je to tak. Kluci si pochvalují místní cestu. A je to tady pěkné. Teď já to rozjíždí. Kurá, nemůžu. Ještě se dostaneme do červených čísel. Máš to ty. To je blikačka, světlo. Ty Garmin asi, no? Ne, Ravamen, Dalma, držák. Stejné jak Garmin. Aha. To zase ani netej to. Kluci na létajících strojích mě ujíždějí. Já musím zvolnit. Plníme tekutiny. Tak takhle to vypadá. To je Španělsko. To je skákajný, je? Tak tam jdem. Rampa 5 stupňů. Trampas. Je poježděníčko. Kolik to vůbec zase tam dělám? Vždycky se na tady ty... Toto. Tam, jak jsou ty bílí obrubníčky, tak tam jdem. Tamhle. Ty jsi tomu dal. To je krásné, ale to točí. Budeš točit? Jo, točím.
nakonec zapojila středy. Já si jdu někde stopnout. Jo, však. Tak a za nima. Máme čtvrtek a vyrážíme na další jízdu vytrvalostní.
zahřátí tradiční kopeček. To je v kolení bedí. Jsi to kolení. Kolení. To si přitáhnu. Tam mám šroubky. Čím? Vyhlášená kavárna. Tak co? Kávička bude? Ne, já to mám. Co jsme si sjeli, tak si znovu vyjedem. To je náš trasér.
ale je to tu pěkný. Zase musí nechat. Chystání na výšťku. Dobré ránko. Učil jsem tady místnímu borcovi za 5000 tvojkolo. No, teďka teplo není. Foukej, foukej větříčku. Zhoď mi jednoho cyklistu. Máme sobotu, ale chce větrno. A další horská prémie před náma. Tak opět tradiční náš kopeček. Peťa má radost. A jedeme oslavit čínský nový rok. Dneska? Jo. Tak? Aha. Tak proto tam je nachystaný. A dneska nám ani trasér neukázal trasu, aby jsme se z toho nezbláznili. Směrem Kalpe. A Dave ukazuje pořád rovně. Chvilka zdržení, kácí nám tady palmu. Co? Pojďme tam dopředu. Španělsko je země kruhového vjezdu. Alicante. To je nějaký chrám. Pro
Průjezd městem je vždycky adrenalin, co? Že průjezd městem je vždycky adrenalin. Dneska míříme tamhle nahoru, na vyhlídku. Tak začínáme stoupat nahoru. Asi bych se tady nejtě vychcela. Tam nebylo, no? No, nebylo rukama. Když se tam byl nějaký nahor. Mezi 10. a 10. 8. Tam je to kalpe, ne? Výška nahoru se nekoná. Za ta léta tady zavedli zákaz cyklistů. Jinak tady krásně by to šlo pěšinkou nahoru. Dej na to šlape, až ten lítají kostky z kruháče. To je pěkný. Dáme společný foto, ne? Další stoupání. A vidíte, že jsme se trošku nadělili. A to je z toho důvodu, že každý si jedeme podle svojí zóny. Takže co dovolí tepí, není důvod plašit a oni mi ujedou, neujedou. Prostě počkají na kopci nebo pod kopcem. Když si jede to, co potřebuje, tak to má být. Nedojíš, že ne? Tak to mám vás, že se nám vydržela, že těch teplých dů. Tak, a jsme zase doma. Tak si jdeš ještě to, ne? Kavárnu. Já musím zkontrolovat kuře. Tak, zkontrolujeme pobídek. Já myslím, že to je luxus akorát.